takže hurá na kopec za kamarádama, radioamatérama a nadšencama do vysílání. Tak uvidíme, měly by tam být dvě expedice tady na mém oblíbeném kopečku, co mám tady skoro za barákem, tak mě to nedalo a řekl jsem si, že sednu do auta a pozdravím kluky osobně. Takže to obhlédnem, tady přejedeme nahoře hlavní cestičku, no a vydáme se tady na ten kopeček, taková lyžařská oblast. Takže šmíka sa šmíka, jo, je mínus, no, trošku sa to šmíka, ale doufám, že my nepůjdeme do šmíka, že my pojedeme furt rovno, krásně nahoru. Takže, no, tady je nějaká suprová sněhová zácpa, takže to profrčíme a pokračujeme tady. Tady je vyfukováníčko, no, tak jo. To je to nádhera, to je úplně pohádka, pohádková krajina, to je luxus. To je to strašně líbí, mě to úplně nabíjá, ta příroda, co dokáže, to je super, to je luxusní úplně. Nádhera, nádhera, břečkoidní cesta, ale to vůbec nevadí, je to krásně tady posněžité, nádhera. No, takže na parádu, kluci zlatí, kde jste? Kde jste zaparkovatí? Kde to máte zaparkovaté? Jo, tady to máte. Takže to střelíme tady má. Jo. A tady jsou kluci. Jo, tady jsou kluci. Co tady jsou? Jo, tak co nám představte? Nazdar, já jsem Martin Hradiště. Výborně. Co ti mám ještě víc říct? Tak, tady další. Čau, já jsem Stone Zlín. Tak, tady další kus. Ráno 4, zdravím, čau. Expedice Cimbal a jejich zázemí, krásné. Jak vidíte zde, vertikální antény. Kluci to nevzdávají a bojují, to je správné. Tak to má být. Bez nich by to nežilo a pásmo nebylo. To je dobře. Nevymřem ještě zatím, to vypadá. Krásné je to tady, úplně pohádkové. Nádhera. Takže luxusní. Co příroda vytvoří, člověk nikdy neudělá. Tak a pokračujeme za druhou expedicí. Za těma pankáčem a za tím Karlem Zlín. Tak pojďme. Jedeme hore, Vyškovec, navštívit chlapáky. Takže vidíte, že počasí žádného radioamatéra příznivce vysílaček nezastaví. Bo naopak, je to výzva. Takže hurá na Vyškovec. Viditelnost taková slabší, je to tady v mlze a je tak dobré. Je to tady nádherné. Je to tu luxusně posněžené. No, my uvidíme, co tady chlapáci a jak mají zázemí vytuněné. No, tak ti to pojali úplně jináč. Ti si tady pichli anténu za okno a pěkně v teple si tam pěkně vysílají, kurňa. Anténu mou pichlu za oknem, no. Tak ti nad tím úplně vyzráli, člověče. Tak, chlapci. Takže horská chata Vyškovec. A tady hůlky samozřejmě. Hůlky. A tady hůlky na vysílání na chatě. No, takže dívajte se na to, jak tady v teple vysílejí, dívajte se na to. Tady krásně sedí a vysílejí tady, úplně nádhera. Report. Aha, on dneska nemá. Ty kdo? Franta Ježo. Ty to jedeš. Kyjeva. Takže Franto, díky moc krát, jasná zpráva, pohodička. Z toho se nestřílí, a i kdyby nedej bože nebylo, však a je. Takže asi tak. Díky moc krát za zavolání. Těšíme se někdy brzy zase na uslyšenou, tam k vám, na Kyjovsko. Tak, po krásné milé návštěvě
tady opouštím chatu Vyškovec a tady už nejde nic vidět, takže já to vypínám a ozvu se až z domu. Šumělo mě kůň na tom, nejdobrá pozva je šumělo mě na té jedné cedrany a jsem vám zpátky na tom zlíně. Takže to jsem měl zase nechal, jak to má zkamovalo tady na komozi. Dobrá Jardo, dobrá, takže já jdu ještě pozdravit kluky dole, jo, tam ještě na tu spodní expedici jedenkrát, no a potom už pofrčím dom přes Komňu, tak jsou zvědavý, no, a bude to asi namrzlé, je minus 3, bylo to všecko odtáté, tak uvidíme, doufám, že se vyhrabkám, no, tam to bude jak sklo, no, tady kde je sněh, tak se jede dobře, horší, jak bude asfalt, no, tam to bude kluzké. To víš, no, problém tam to máme teda v Komni. Jo, teď jsou na Rapantu zrovna. Jo, proberu, zatím.